Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na zajímavou informaci, kterou nám řekla tedy centrální banka, co bude tedy dělat s inflací a tak dále. Podíváme se na názor jednoho tedy z investorů na jeho tweet a potom se podíváme na dopis akcionářům od Daniela Gladiše z druhého kvartálu 2021, a tedy dopis akcionářům. Myslím si, že bychom rozhodně měli tento dopis číst, je to pro nás velice jednoduché, pokud máte chvíli času, tak rozhodně si ho celý přečtěte. Já se podívám jenom na nějaké zajímavosti a rozhodně vám dám odkaz dole pod video. Důvodů je více, je to dlouhodobý investor, už je tady opravdu dlouhou dobu, takže má nějaké zkušenosti, něco se mu podařilo, něco se mu nepodařilo, a samozřejmě ta největší výhoda je to, že tyto dopisy jsou v češtině, takže si je můžete jednoduše přečíst. Takže jdeme na to. První se tedy podíváme na tuto zprávu, je to tedy zpráva z Bloombergu o tedy centrální bance, Evropské centrální bance, kde tedy Evropská centrální banka mění tedy inflační cíl. Už tedy říká, že tady ta inflace nebude jenom 2%, ale může být i vyšší než 2%, ta celková v eurozóně, a bude tedy tolerovat vyšší inflaci. A v Bloombergu tedy se ještě píše, že tedy z toho jsou samozřejmě šťastní hlavně společnosti, které mají velký dluh, a samozřejmě i předlužené země jihu eurozóny, protože pokud se tedy nebudou zvyšovat úrokové míry v bankách, tak stále budou vlastně platit ty nižší splátky a tu část svého dluhu vlastně ztratí nebo jim zmizí právě prostřednictvím inflace, tím, že ty peníze už nebudou mít takovou hodnotu. Nízoučké úroky po delší dobu jim umožní odsouvat dále v čase dluh i reformy nutné k jeho stlačení. Spoření, to je důležité pro nás, spoření se právě vyplatí čím dál, tím tedy méně, ještě méně, než to bylo tedy doposud. Protože pokud tento rok se nám zvýší, nebo třeba 2 roky uvidíme, jak to bude s inflací, bude ta inflace opravdu vyšší, než plánuje Evropská centrální banka, teď už tedy to posunuli, tak rozhodně není rozhodně chytré mít peníze právě na účtu, ale je dobré právě za něco vyměnit, za nějaký produkt, pokud bude něco ve slevě při otevření ekonomiky, něco vám chybí, něco máte pokažené v vozovkách, pračku, sekačku a tak dále, tak rozhodně tam. Samozřejmě ano, jsou to pasiva, ale je to stále lepší mít nový produkt, nějaké slevě, pokud se tedy obchody vlastně otevírají, tak většinou tam bývá ještě opravdu zatím tedy pořádná sleva, plus je tedy léto, tak tam bývají ty slevy. A druhá samozřejmě možnost, ta lepší, ale zase ne všechno, měli bychom čekat i na nějakou možnou třeba i korekci, tak rozhodně to dát do nějakých aktiv trvalých. Můžete si pořídit hypotéku a mít nemovitost, svou nemovitost, nebo investiční nemovitost, nebo právě můžete jít z části svých peněz do akcí. Samozřejmě nechte si rozhodně polštář, kdyby se cokoliv stalo, minimálně těch 6 měsíčních výdajů si nechat na účtě, kdyby se opravdu cokoliv stalo, i když tam ty peníze budou ztrácet hodnotu, musíme mít rozhodně něco připraveno, kdyby se prostě stalo cokoliv v uvozovkách u vás doma, právě nějaký Armagedon. Takže rozhodně, a jak říkám, investovat, a myslím si, že teď možná ještě více lidí, pokud se jim budou zdát akcie předražené, si myslím, že se bude uchylovat právě do drahých kovů, nebo třeba u těch mladších investorů do Bitcoinu, protože si řeknou, ano, ta inflace je tady vyšší, bude tady s námi vyšší nějakou delší dobu, akciové trhy jsou vysoko, tak proč bychom se radši nepojistili,
proti inflaci právě drahými kovy, nebo proč bychom neporazili inflaci právě tím, že zainvestujeme do Bitcoinu, který dělá nebo udělal za minulý rok nevím kolik set vlastně procent, možná třeba i 1000%. Takže to je samozřejmě otázka. A nyní přejdeme na dopis akcionářům na stránku Vltava Fundu, kde tedy začneme ne dopisem akcionářům, ale začneme složením jejich portfolia, kde samozřejmě nemají ho celé veřejné, ale tady je pěkně vidět, jak vlastně regionálně nebo celosvětově investují. Vidíme tedy Amerika 50%, Kanada skoro 15%, Velká Británie, i Rusko mají, Německo, Jižní Korea, Japonsko, Mexiko a dokonce mají něco i v České republice. Otázka, do čeho tam mají zainvestováno. Řekl bych, že asi nejspíš do ČEZu, ale samozřejmě se můžu mýlit, mohu tam mít i nějakou banku. Ale vidíte, že tedy já mám vlastně zainvestováno Amerika, Česká republika, Německo, Rusko, Velká Británie a mám zainvestováno vlastně ještě do Číny. Ale o tom se budeme bavit v dopisu. A tady tedy sektorové rozložení. A když se na to podíváme, tak nejvíce mají tedy ve finančním sektoru, kterému se tedy vlastně v uvozovkách moc tedy nedaří nebo nebude dařit, protože ty úrokové míry budou zatím tedy nízké, ale i tak jejich cena samozřejmě vzrostla, protože investoři už prostě nevěděli, do čeho investovat, všechno bylo moc vysoko, tak právě šli i do těchto společností jako energetický sektor, finanční sektor a tak dále. Dále tady výstavba domů a bytů, zdravotnický sektor, automobily, nákladní vozidla a motocykly, tady mají automobily, nákladní vozidla, výroba, tady součástky, to mají pěkně rozděleno, doprava zboží a komodit, technologie, vidíte, že v technologii mají opravdu malý koláč, jenom 6%, což je dost tedy netypické v dnešní době, necyklické spotřební zboží, mají indexy 5% a 5% do průmyslu, takže můžete se podívat, největší koláč mají ve finančním sektoru, výstavba domů a bytů, zdravotnictví a potom dohromady bych řekl, automobily vlastně jsou ještě tady před, můžeme brát vlastně dohromady výroba a potom součástky, to je podobný sektor. A nyní přejdeme na ten dopis, kde stačí tedy, ještě se vrátím, kliknout tedy na dopisy akcionářům, záložku a tady ho máte, můžete se samozřejmě podívat. První kvartál 2020 na druhý kvartál, tady mají roční zprávy, jak investovat do Vltava fundu, tady pěkně popisují vlastně všechno. A my se tedy podíváme na to, co tady píše Daniel Gladíš a název je tedy riziko, že tedy nikdo nebo nezajímá vás nikoho riziko, protože investujeme stále, i když trhy rostou tedy vysoko, stále do nebes a tak dále. A tady tedy popisuje na začátku, jak tedy vnímá riziko, on do čeho investují. Tady je takový pěkný příměr toho, že pokud člověk jede každý den 40 km do práce, jede 80 za hodinu a druhý řidič tu cestu zvládne za 20 minut, ale jede o hodně rychleji, tak je tam opravdu velké riziko to, že právě bude mít nehodu. Tady se baví tedy Daniel Gladíš o Benjaminu Grahamovi a o jeho strategii nebo to, co on říká o riziku a tak dále. A tady tedy popisují, jak se jim tedy dařilo v minulosti, kde tedy počítáme-li správně za více než 12 let současné investiční strategie koupili nějakých 80 různých akcí. 58 z toho již prodali. Vydělalo z těch 58 50 a naopak 8 bylo prodělečných. To nám vlastně říká Peter Lynch, že ne vždy se nám prostě povede mít všechno v zelených číslech a pokud jsme opravdu dobrými investory, měl by ten poměr být 60-40. Takže jim se to daří o mnohem lépe, tak proto mají takové pěkné výnosy. A u aktuálně 22 tedy držených pozic, to u nich tedy zatím vypadá, že jsou tedy v zelených číslech, že na nich vydělávají. Dá se tedy říci, že vyděláváme přibližně na 9 akcích z 10, což znamená, že jsou opravdu super
investoři, je to super fond. Což mě se nedaří, já jsem teďka v mínusu na nějakých, tam ty, co jsou do 1%, nebudu počítat, dobře, ale minimálně 3-4 pozice, no kdybych to viděl, tak se možná spočítám to jednoduše. Mám 41 společností i s tou českou, dejme tomu, že teda 4 nebo 5 jsou v mínusu, takže to vydělím a já jsem tedy na 12% ztrátových investic, což je vlastně skoro to, co mají oni. Ale dobrý, jdeme tedy dál. Naše strategie není vytesána do kamene, tady popisují tedy jejich strategii, kde tedy popisují hlavně to, že se snaží nakupovat společnosti zalevno s opravdu velkým bezpečnostním polštářem, margin of safety, což bychom samozřejmě měli dělat i my. Měli bychom si spočítat vnitřní hodnotu a potom čekat, až tam ta cena klesne. Samozřejmě tohle bychom neměli dělat vlastně stále, protože tím by nám mohl ujet ten vlak. Proto já doporučuji každý měsíc zainvestovat, buď do ETF, které má tedy pod sebou buď nějaký sektor nebo celý svět, nebo do nějaké opravdu společnosti, které věříme. Jak jsem zmínil, tak je to Berkshire a u mě to ETF. Cyber, to kybernetické, které mám teď nově vlastně koupeno, takže do nich budu střídavě, kdyby mi všechno přišlo drahé. Plus já chci zvyšovat i svůj peněžní tok, tok peněz, tedy dividendu, měsíční dividendu nebo čtvrtletní, takže nakoupím ještě k tomu buď Berkshire nebo Cibr a nakoupím k tomu minimálně ještě dividendovou společnost. A zbytek nechám a budu čekat právě na to, až nějaká společnost opravdu udělá nějakou větší korekci a potom nakoupím i s tím margin of safety. Tady tedy píší, jakým sektorům, nebo tedy tady je to regionům, se vlastně vyhýbají a tady tedy píší, že možná si pamatujete, že v dřívějších letech jsme měli několik investic v Číně i v dalších zemích jihovýchodní Asie. Analýzám tohoto regionu a hledání dobrých tamnějších investic jsme věnovali několik let úsilí. Nakonec jsme došli k závěru, že bude lepší, když se tomuto regionu zcela vyhneme. Investování je otázkou pravděpodobnosti a pravděpodobnost, že se nám zde bude dařit nacházet dobré investice, je menší než na rozvinutých trzích, a to z celé řady důvodů. Obecně řečeno, nestojí nám za to podstupovat rizika, která jinde podstupovat nemusíme. V posledních 10 letech je proto těžiště portfolia fondu právě na rozvinutých trzích. To jsme i viděli v tom jejich složeném portfoliu. Když se tedy podíváme, tak vlastně máme Rusko, Jižní Korea, Japonsko, Mexiko, vlastně Česká republika je rozvíjející se trh. Kanada nevím, Amerika jasně, Velká Británie ne, Německo taky ne. No, co bych tomu řekl, že jsem tedy zainvestoval do Číny a oni tedy do Číny nezainvestují. No, takže zaprvé bych chtěl říct, že nějakou část v Číně bych rozhodně měl, buď prostředním, jak říkali tedy v investičním webu, prostřednictvím ETF, kdy tedy nevybírám jednu akci, ale vyberu si tedy celý si index ETF čínských společností a mám je, protože když se podíváme, tak opravdu do top společností na světě velice rychle se opravdu propracovali, kdy byly 90% bylo amerických, tak teď už tam jsou i dvě společnosti z těch top 10 čínské a opravdu Číně se velice daří, opravdu se jim daří vlastně v úzovkách skoro ve všem, takže si opravdu myslím, že bychom zainvestováno měli v Číně rozhodně mít. Otázkou samozřejmě, jaký máte sklon k riziku, a tento fond popisuje tedy na konci, že jeho průměrný věk investorů je 55 let, tak tam to dokážu pochopit, že bych opravdu od těch rizikovějších investic rozhodně upustil, protože prostě už jsou to starší lidé, buď už jsou v důchodu, nebo teprve půjdou do důchodu a chtějí, aby prostě své peníze nestráceli, ale spíše pomalinku nad inflací zhodnocovali, takže rozhodně proti tomu samozřejmě nic, ale rozhodně bych nějakou část svého portfolia, pokud
jste ještě mladí investoři nebo na druhou stranu i starší, ale agresivnější investoři, tak bych rozhodně nějakou část svého portfolia do Číny dal. Buď prostřednictvím toho ETF-ka nebo výběrem nějakých opravdu velkých společností, které mají zatím rozumnou cenu nebo rozumné ohodnocení. Vyhýbání se některým sektorům, kterému sektoru se vyhýbají nejvíce, tedy v dřívějších letech, zejména v dobách rychle rostoucích cen komodit, ve druhé polovině minulé dekády, jsme rovněž několik let práce věnovali analýzám těžařského sektoru, zejména ropa, plyn, měď, nikl. Měli jsme zanalyzovány prakticky všechny významné těžařské projekty na světě. Ve výsledku jsme nabyli přesvědčení, že tyto sektory, ač mohou díky své výrazné cykličnosti čas od času přinášet investorům zajímavé výnosy, jsou svými obecnými charakteristikami pro dlouhodobé investory nevhodné a příliš riskantní. Od té doby se jim vyhýbáme. Samozřejmě z jednoho pohledu je to pravda, protože rozhodně tyto společnosti jsou cyklické, pokud se ekonomika rozbíhá, tak opravdu rostou, to vidíme u toho těžaře Rio Tinto a dalších těžařů a samozřejmě i jednotlivých komodit. A pokud prostě už ekonomika je rozjetá, všechno v pohodě, potom už ty ceny těch jednotlivých komodit klesnou nebo se ustálí, většinou se pohybují potom už na stejné hodnotě a proto potom od toho tedy investoři jdou pryč. Já si myslím, že bychom v portfoliu nějakého těžaře měli mít, pokud chceme třeba mít zainvestováno do nějaké komodity, která uchovává hodnotu jako zlato, stříbro, tak rozhodně ano, můžeme investovat i tímto způsobem, ne přímo do drahého kovu, ale právě prostřednictvím nějakého těžaře. Ale na druhou stranu si myslím, že pro dividendového investora plus i pro dlouhodobého investora mít v portfoliu nějakého těžaře je rozhodně super věc, protože oni opravdu většinu svého zisku, stejně jako lid společnosti, dávají právě akcionářům prostřednictvím dividendy, protože nepotřebují vlastně inovovat nějaký svůj systém a tak dále, potřebují hledat třeba nové doly, nové zařízení, to samozřejmě ano, nové stroje a tak dále, ale nepotřebují tak velkou částku a myslím si, že ta dividenda je opravdu u nich velice zajímavá a většinou bohužel tu dividendu taky nemají stálou, že by stále tedy rostla, protože pokud se sníží ta cena té komodity, tak musí samozřejmě i klesnout zisky, takže samozřejmě nejsou rostoucí, spíše jsou opět jak cena, tak i dividendy opravdu dosti cyklické, ale i tak, když nakoupíte za velice dobrou cenu právě v době, kdy prostě investoři se na to nedívají, tak ta dividenda i při té cykličnosti té dividendy může být opravdu velice zajímavá. Minimálně 5% a více. Takže já rozhodně budu do těžařů investovat. Můj těžař je vlastně Rio Tinto, ten má především kovy, ale má tam i zlato, stříbro trochu, ale má především železnou rudu. A potom plyn je Gazprom, a ropa ExxonMobil a Lukoil, které jsem nakoupil v propadech a teď mají dividendové výnosy 8% nebo 10%, to si nepamatuji. Rio Tinto má, protože navýšil dividendu, tak se mně zdá, že teď nějakých možná 7, nebo nechci kecat, bylo tam 5, teď se vlastně zvýšila a Gazprom bohužel tedy dividendu o trošičku snížil, ale i tak jsme na pěkných 7 nebo 8%, bylo výše, ale minulý rok byla tedy cena plynu níže. Potom tedy další, jakým firmám se tedy vyhnuli, vyhýbáme se firmám s velkým dluhem, což je samozřejmě logické, tady popisuje, že do společností s velkým dluhem neinvestují, radši mají, když ten balance sheet je prostě v vozovkách skoro čistý, je v pohodě. Vyhýbáme se firmám, které nemají osvědčený ziskový business model, což je tedy vlastně informace k současné situaci, kdy tedy mnoho společností, které jdou jako IPO nebo SPEC, tak ještě nemají zisky, tak do těchto společností taktéž neinvestují, můžete si rozhodně přečíst, ale nechci to video zbytečně natahovat, už tak bude hodně dlouhé, protože si to můžete přečíst sami. Tady tedy poslední dvě nejzákladnější nebo nejzajímavější informace. Za 12,5 roku se tedy podařilo Vltava Fund zhodnotit 392% a světový index 236%, takže ten
porazili za těch 12,5 roku, někdy byli výše než on, větší zisk, někdy byli samozřejmě níže. Tady popisuje svoji zkušenost, jak to vypadalo v 90. letech. A ještě tedy se podíváme na to, jak změnili portfolio, a portfolio změnili pouze, navýšili 3 pozice, a to tedy navýšili pozici v společnosti NVR, ticker, dále CVS a preferenčních akcí společnosti TGP. Takže NVR je společnost z Ameriky, zabývající se výstavbou domů, ale provozuje také hypoteční bankovnictví, takže není to pouze jenom společnost, která dělá ty domy, a podnikání s titulem. Společnost primárně působí na východním pobřeží Spojených států, takže vlastně jsou trošičku i banka, protože dávají i hypotéky a dávají tedy půjčky i na podnikání s titulem, takže na nějakého třeba doktora a tak dále, někomu, kdo si potřebuje nějaký s titulem půjčit. Další společnost, tu to nejspíš znáte, ze sektoru zdravotnictví, CVS Health, ta dokonce vyplácí dividendu, PE vypadá velice pěkně, teď dokonce je i v nějaké korekci od vrcholu nějakých 9,4%, samozřejmě vidíme, že je dost vysoko. A poslední je společnost TGP, která je to malá společnost, PE velice pěkné, 7, dividendový výnos, musíte si ale ověřit, nemusí tady být správně, přes 7%, a tato společnost je dopravní společnost a dopravuje především po moři, doprava tedy lodní doprava, dopravuje plyn, buď v tekuté, nebo vlastně v té druhé podobě LPG nebo LNG, tyto dvě vlastně věci tedy dělají, nebo to je tedy hlavní gro této společnosti TGP. Takže i tím, že se podíváme třeba na to, co nám řekne, jaké změny udělali, se můžeme podívat a najít třeba nějakou společnost, kterou jsem v životě neslyšel a která by třeba mohla být zajímavá. Samozřejmě je nutné si udělat vlastní analýzu, jelikož oni nakupovali preferenční akcie třídy A, takže tam mají zase větší slovo, než bychom měli my, když to zainvestujeme. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám toto video líbilo. Doufám, že tam byly zajímavé informace, především o to, co tedy zmínila Evropská centrální banka, co bude tedy s inflací, zda ji tedy chce udržet na nějaké míře, nebo ji tedy pustí a věří, že se potom sníží v budoucnu. A potom, co tedy ve svém dopisu akcionářům tedy sdělil jeden z nejznámějších podle mě fondů v České republice, Daniela Vladiše. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře, klidně napište, zda třeba nemáte zainvestováno i právě ve Vltava fondu, velice by mě to zajímalo, třeba tam máte některý z odběratelů zainvestováno. A co si myslíte o právě názorech pana Daniela Gladiše, o neinvestování do Číny a tak dále, o těch růstových společnostech a dalších věcech, o kterém jsme se bavili. Pokud jste tady nový nebo ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr, ať vám neuteče další zajímavé video. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.